Добрий день, іменуюся Олександр Фесік. Jsem професіональний гомеопат a lékař. Dneska budeme pokračovat dál o povídání o tom, co dělá homeopat, jak dělá homeopat a proč to dělá. Jeden z velice důležitých bodů je takzvaná cílená anamnéza, neboli věci, na které homeopat ptá se svého pacienta. Zkusíme vám taky vysvětlit, proč on to dělá. Už v předchozích dílech jsme řekli vám, že podstatou práce homeopata je, jak najít individuální lék pro každého pacienta na nějaký konkrétní problém. Jsme vám říkali o tom, že podíváme se, jak pacient je oblečený, podíváme se na jeho chování, vyslechneme ho. Vždy všechny věci jsou zákonité a vždy dávají nám nějakou cestu k volbě správného léku. Ono, když použijeme trošičku naopak známou větu, všechno, co homeopat vidí a slyší, bude použité pro váš prospěch, v prospěch vašeho zdraví. Zkusíme dneska probrat takzvanou cílenou anamnézu. Homeopata vždy zajímá, proč, kdy, za kterých podmínek vzniká nějaký problém a proč a jak lepší se. Ku příkladu jsou pacienty bolesti hlavy, kterých mohou vzniknout ze studeného vlhkého průvanu. Na to zabírá dobrý lék Dulcamara nebo Tuja. Někdo může dostat bolesti hlavy z přehřátí na slunce, Melilotus, Apis. A někdo může dostat bolesti hlavy ze stresu. Proto my vždy ptáme se, máte bolest hlavy? Jakou máte bolest hlavy? Kdy to vzniklo? Proč to vzniklo? A tím pádem vedeme pacienta k zjištění, která léčba bude pro něho ta nejlepší, který individuální lék zvolíme. Jedna z velice důležitých otázek pro určení individuálního léku pro našeho pacienta je otázka, jak dlouho dotyčný má ten nebo oný problém. Když položíme tu otázku a dostaneme odpověď, máme hned několik druhů užitečné informace. První, jak dlouho pacient je nemocný a jak hodně je postižený tou nebo onou nemocí. Druhá věc, nakolik ta nemoc byla léčena a nakolik úspěšně léčena, protože ku příkladu přijde pacient s astmatem a říká, dobrý den, pane doktore, 15 let užívám nějaké foukátka proti astmatu. To znamená, že je to už chronický pacient a k němu bude trošičku jiný přístup, když nemoc trvá jenom půl roku. Vždy nás zajímá doprovodní věci k té hlavní nemoci nebo hlavnímu problému. Ku příkladu, dotyčný mívá stavy dušnosti a my ptáme se, máte přitom strach? Ptáme se, a v kolik hodin přijde ten nebo oný stav? Ku příkladu může to být dušnost, může to být bolest hlavy, mohou to být zavratě. A dle toho času jsme schopni správně určit ten nebo oný homeopatický lék. Velice důležitým je čas, kdy vzniká ten nebo oný problém. Ku příkladu pacienty Arsenicum album onemocní v 0 až 1 hodinu v noci. Často ten stav, astmatický zachvat nebo bolest probíhá se strachem smrti. Pacienty lykopodia mívají problémy, které vznikají mezi 15. až 18. hodinou. Může to být bolest hlavy, může to být slabost,
Může to být svědění kůži, ale pro nás je důležité, že ten nebo oný pacient, který potřebuje homeopatický lék Lycopodium, onemocní v přesnou dobu. Velice důležité pro homeopata zjistit zvláštnosti toho průběhu. Ku příkladu, dotyčný přijde a říká, mám nesnesitelné svědění pat. Mám nesnesitelné svědění dlaní. A homeopat ptá se, a máte tě dlaní studené nebo horké? A dotyčný odpovídá nám, vážený pane doktore, když přijde na mě horkost a svědění pat, musím chodit bosky po studeným kachličkám. Nebo musím dát nohy do horké vody. A nám to pomáhá. Takže vždy my máme nějaké vodítko. Když pacient potřebuje dát nohy na ledové studené kachličky, předepíšeme mu nebo homeopatický lék sulfur, nebo předepíšeme mu homeopatický lék Apis. Když máme pacienta, který musí dát nohy do horké vody, tím pádem je to pro nás vodítkem, že pacient potřebuje nebo homeopatický lék Dulcamara, nebo potřebuje homeopatický lék Arsenicum album. Velice důležitým je vědět individuální projevy každého onemocnění. Ku příkladu nás zajímá takový bod jako barva krví, která může téct z nosu. Přijde pacient a říká, pane doktore, teče mě krev. A my zjišťujeme, teče jasná, sytá, teče tmavá, černá, teče s nějakými jinými projevy. Ku příkladu, my máme velký lék krvácení z nosu a je to Melilotus. Vznik problému za horkého období přehřátím na slunce. Ale může být pacient, kterému teče z nosu černá tmavá krev. Ku příkladu to je pacient homeopatického konstitučního typu selenium. Černá krev, která poměrně rychle dělá chuchvalce a ucpává nos. Dost často homeopat ptá se na vztah pacienta s chladem nebo vlhkem. Jsou homeopatické pacienty, které onemocní za vlhkého studeného počasí. Ku příkladu, Dulcamara může dostat bolesti kloubu nebo bolesti svalu, když delší dobu pracuje v studeném vlhkem. Dost často homeopat ptá se, onemocněl jste v zimě nebo v létě? Onemocněl jste, když venku pršelo nebo byl suchý vítr? Ku příkladu, my máme velký homeopatický lék angíny, kterou začíná se v létě, a to je znovu velký homeopatický lék Belladonna. Z přehřátí, který potom probíhá s vysokou horečkou a velkými bolestmi.